Už brzy pro vás s Maky chystáme nový trička. Jenže než k tomu dojde, musíme vyprodat ty starý. A tak ode dneška je na našem e-shopu 10% sleva na celý nákup. Stačí, když použiješ kód VENMAKY10 na schrnutí objednávky a dostaneš automaticky 10% slevu na celý nákup. Zároveň jsme u nás na skladě ještě našli nějaký starý kousky, takže pokud je ještě nemáš, rychle si pro ně dojdi, než ti utečou. Ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme další escape. Jo. Momentálně, který, řekla bych, že možná... No, přemýšlej, Maky. Asi zmrzlinu bych typovala. No, musíme jít tamhle do zmrzlinárny a dobrý, vlastně trefila tam jsem to. Utíkáme. Trefila jsem to, Vena mi neříkala, jak se to jmenuje, takže dobrý, trefila jsem se, je to zmrzlinový escape. V podstatě, když to tak vezmeme, tak jako jdeme si dát zmrzku, protože už začíná být teplo. A ty najednou... Krásu. To vidíš sama. Okej. Okay. Jen tak pro info, Vena mi teďka sliboval, že mi nadá zmrzlinu asi před 2 dny. Nadal si jenom sobě a já jsem nedostala nic. Protože si ji zatím nechtěla, říkala jsi až potom. No až potom, nevím, co jsem dělala. Ale tady radši právě, na to šlapat. To už, pak už jsme šli spát. Ne, ty jsi myslela jenom na sebe. Ne, jinak je docela hustý, jak máš ty zvuky toho, jak když chodíš. Já to neslyším. Makina má zase super stlumený sluchátka. Já už to slyším. A super, jinak máš dojít tady k tomu a otevřou se ti dveře. Jo, mě se otevřelo za tebe. O, super. Tady jsou hustý polevy. Posejpka a poleva. Hustý. Hustý. Kopečková zmrzlina, Maky. Kopečková. Lidi, máte radši ne. Kopečkovou, anebo točenou zmrzlinu? No. Co si budem, jo? Abyste pochopili. Celkem o tom vím, jak se to dělá, já. Tak jo. Jo, Benda je nevěhlo. Tak. Zmrzlina kopečková je většinou dělaná jako poctivě vařená všechno, což točená je většinou prášek, smetana, mlíko, voda, něco takového, jo? Jako sušená je v podstatě. Takže co máte radši? Já nevím. Takový to, někdy mám chuť na to a někdy zase na to. A někdy třeba nemám chuť vůbec na zmrzlinu, ale mám chuť na nunaka. Na nunaka jsem chtěla říct. Na nunuka. Takže asi tak. Ale tak ono je dobrý oboje, takže ono... Šla jsem tam s přesvědčením, že je to dobře, protože Venda si tam k tomu stoupnul. Jo, a já jsem si to myslel taky. Ale kdo to měl čekat, že to najednou... Dobrý. Ale tam... to bylo dobrý, jak to počkej, jak chci vidět ještě jednou, jak se to udělá. To bylo hustý, že vlastně celou dobu nevíte a pak najednou v půlce. Jo. No. Zajímavý. To bylo pro zkoušku teda. Jo. Že jsem to prostě chtěla vyzkoušet, jo, takže tohle nebylo jako smrt. Nebylo. Takže tak. Byla to smrt. Tady máme rozlitý... Nevím. Co, žlutý, jo. Možná další poleva. Nebo žloutky. Fuj. A z toho se dělá zmrzlina. Aha. Tak to je divný. Proč si myslíš, že ta zmrzlina ti tak dobře to drží? Myslím si, že jdeme Maky do chlaďáku. Hustý to, tam bych nechtěla zůstat, tam je to celkem nepříjemný. Počkej, cože? Ta písnička už je trošku otravná, jo? Co trošku si jako jo, no, ale... Kde to sakra jsme, proč je tamhle ten obří týpek? Asi to bude... Já myslím, že to je checkpoint. Očividně to checkpoint nebyl. Maky, ty checkpointy vypadají úplně jinak. Ale za to nemůžu, jo. A pak to takhle dopadá. A vždyť jsem se, jo, aha, on tam byl ještě něco, já myslela, že tam je díra. A dobrý. Dobrý, už jsem se tam vzpomnula. Očividně asi v nějakém chlaďáku jsme a řekněme, že to bude asi taková ta obří vanička, kde máte nejenom jednu zmrzlinu, ale víc zmrzlin a že děláte takovou tu zmrzlinu, která je ze všech zmrzlin, chápeme se. Jo. Takže asi něco takového. Zároveň ty zmrzliny mají všechny už posypky, což je jako hustý, a tohle nevím, co je. To jsou asi kabely. Nebo to je zmrzlina s příchutí zubní pasty. Je pravda, že většinou zubní pasta má tyhle ty barvy. No právě. Nějak pozor, teďka ti to neodfoukne, to je klimatizace asi. Jo. Dobrý. Žím. Jo, ono to je takhle i vidět přesně, kam nesmíš. Přesně tak. Což je dobrý, že když byste stáli fakt takhle přesně na straně, kde už teoreticky byste měli chci... Co je?
Zase to sežralo? Opět mě to sežralo, tohle nemám ráda. Že vždycky jako nevíte v tu chvíli, například teďka můj výraz asi o tom byl dost přesvědčený, že absolutně nevíte, co se s váma děje a vy prostě... Proč? Takže něco takovýho. Dobrý ven, zase jsem taky dostal. Opět jsme v žaludku. Je fakt fascinující. Fuj. Jak to, že snědl i tu dřívko? Kde máš dřívko? No tam ta zmrzlina. Jo a jo. Jaj. Je fascinující, že v každém escapeu tak máte prostě něco, že někdo žere. Jau. Nebo prostě něco takovýho. Jako, nevím, no, je to divný. Pozor na ty lasery. Dobrý, tam jsem se zastavila přímo těsně předtím. Takže to, tady co? Máme nějaký, třeba řekněme, červený krvinky. Jako, nevím, vypadá co to na to, no. Nevím, co to je a možná to asi ani nechci vědět. Ale je očividné, že mu všude, jako, že prolejzá, nevím, nějakou, ne že plísní, ale že mu tady roste ty vole nějaká rostlina. No, je to hnus, no. Nějaký chaluhy. A co tohle? Ježiš, tohle nesnáším, jak je to strašně rychlý. Musíš skákat jenom. No, já vím. A máš to. Tohle je ještě dobrý, ale jak jsme měli jednu, jak to jste jeli strašně rychle, to bylo úplně nesympatické. Takže dobrý. Tak, dobrý V kanálu. Očividně jsme asi v záchodě. Zase v záchodě, zase v kanálu. Právě se nám z toho stává ne escape, kde utíkáme od zmrzlin, ale kde utíkáme ze záchodu momentálně. Jo no. Ale je docela vtipný, že vždycky to prostě vede takhle přes ten záchod. Jo no, tady je očividné, že tady jsou normálně stejné chaluhy jako v žaludku toho týpka. To teda. Vidíte, tady prostě něco, jaký řasy. Něco takovýho. Já jsem vyskočil. A opět se dostáváme na konec. To už je konec? To bylo mega rychlý. A jo. To bylo mega rychlý. Zajímavý. Dobře. Hele, ale jinak tentokrát, hele, počkej, vezmu si tady to. A tentokrát to můžeš vidět, hele. Počkej. Hustý, vidíš to? Ne, jak to, že mi to... Jo, já vlastně to musím držet, pardon. No a tohleto já jsem minule používala a ty jsi už dávno byl pryč. Nevadí, ty jsi to když někam portnul do nějakého toho escapeu. Aspoň konečně to vidíme oba dva. Je. Ale já jdu k tobě. Jo. Je blbý, že vlastně nemůžeš chodit dolů. Maki. Že furt chodíš nahoru. Maki. Ale je to hustý. Jak to, že jsi rychlejší? Nevím. To je hustý, tohle je hustý, jinak můžeme teďka vidět vlastně celou mapu. A raz takhle pomalu budeme chodit, protože aby se nám to neto. Vidíme celou mapu, kde tamhle jsme asi odcházeli od toho záchodu možná, nebo tady toho záchodu. Možná. Ale je hustý, že si takhle můžete prohlídnout celý, no. Jo to jo, když to vidíte z hra všechno, no. A teďka bych chtěla jít dolů, zabiju se? Ne, jenom skoč. Jo, jenom jsem se trošku rozflákala, asi něco takovýho. No nic, tady koukám, že ještě tady máme nějaký pizza escape a zombíci. Ty zombíky jsme měli asi, pizzový jsme asi neměli. Myslím, že ne, no. Pravděpodobně, takže třeba jednou se podíváme do toho pizzovýho. Já to nebudu prodlužovat, doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se v dalšího escapeu, takže se mějte krásně a čus. Čus.